lidi, já jsem Anča a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude druhý díl Pet Tagu. A jsem tady společně s naším druhým pejskem, Rytunkou. Tady mám napsané otázky, takže jdeme na to. Jak se jmenuje? Takže jmenuje se Rita. Jo, je to holka. Kolik je? Jí 5? Ne, má jí 5. Měla někdy štěňata? Tuhle otázku jsem dostala od mý kamarádky a odpovím takhle. Ne, neměla štěňata, protože jsme ji museli vykastrovat, protože Apollo, ten druhý pes, tak my jsme ho přivezli z útulku a Rita zrovna hárala. Tak už si domyslete, co se asi stalo. Co je to za rasu? Rita, možná někteří už by to měli poznat, že Rita je německý vlčák, hnědobílo-černý, tak by se to dalo říct. A poslouchá, umí sedni, zůstaň, jako teďkon, dej pác, lehni, sedni, zůstaň. Prostě normálně to, co pes umí. A občas, když se chce, tak umí i popros. Nebo zamávej, taky umí. Čeho se nejvíc bojí? Takže Rytonka se asi nejvíc bojí vody, ale dešť má ráda a když ji koupíme taky. Ale když k ní jdeme k rybníku do hlubočky, tak tam prostě namočíš si tady jenom to její břicho a musí vázat. A jak vidíte, tak už je stará, tak už to tady má i šedý. A nejvíc se jí líbí, když ji beru tady takhle hezky mezi očičkama. To má strašně ráda, a nebo na prdelce. Vidíte? Co bych mám tady ještě nějaký... Já se kouknu rychle na Facebook. Jo. Co nás donutilo si ji pořídit? No jasně, tak se to uvele. Co nás donutilo si ji pořídit? Tak moje babi mají psa Bena, to je pouliční směs a mamna říkala, že by chtěla pro Bena nějakou kamarádku a že by ona taky chtěla psa, takže jsme všichni šli za tátou a vlastně druhý den, co jsme napsali na Facebook, že bychom scháněli štěňátko a že je nám jedno, jaká rasa to bude, hlavně, aby to byla holka. A druhý den se hned ozvalo, že mamina kamarádka má vlastně má štěňata a chce dát. A tak mamina řekla, že si že si teda Rytunku, že si tam pojedeme vybrat. A byli tam asi 4 ty vlčáci. A my jsme si vybrali Rytunku, ještě jsme nevěděli, že se tak bude jmenovat. A co jsme ji vlastně přivedli domů, tak jsme hned vlastně asi druhý den jeli prostě na výlet, na dovolenou. Takže už byla zvyklá, ona nepřiběhla a hned se za všema začala mazit, koho neviděla. A vlastně druhý den jsme odjeli a takhle na dovolený v hospodě, kde jsme seděli spíš v restauraci u muziky, tak jsme si rozmýšleli, jaký menu jí dáme, ale aby byl nějaký originální. No tak mamina řekla, že bych chtěla něco od hry. A táta najednou vykřiknul Rita.
Všichni jsme to schválili, takže se nakonec jmenuje Rita. Chtěli jsme mít vlastně jenom jednoho psa. Chtěli jsme mít hlídače, ale Ritunku si všichni hladili, všichni ji rozmazlili za vratama, co si ji hladili. Takže se z ní nakonec vyklubalo, že to je mazel a že se Vlček nechá prostě hladit. Ale teď jsme ji aspoň naučili, že se nechá hladit jenom od toho, koho to má povolený. Takže od pošťačky třeba, tady pokaždý přinese piškoty. Apollo jsme si pořídili vlastně, protože máma chtěla druhýho psa, ale neviděla, že jí to táta dovolí. A druhý den já jsem byla vlastně po nemoci. A proto jsme si Apola, pořídili. No, právě proto Rita neměla štěňata, protože když jsme ho přivezli, tak si spolu hráli, potom Apollo na ní skočil a bylo to. Proto jsme ji museli dát vykastrovat. A to bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Budu ráda, když budete sdílet nebo odebírat, tak čus.